Krásný novoroční večer, milé děti, milé dámy, milí pánové. Všichni jsme napjatí, očekáváme laser show, očekáváme videomapping, takže mě dovolte, abych vám jménem našeho města popřála hodně štěstí a zdraví pro nového roku. V tom roce 2020 bude město Hradec Králové žít sportem a kulturou, budeme tady mít skvělé hudební divadelní festivaly, budeme tu mít dva koncerty, jedna Širena, a budeme tady mít také skvělou novou sportovní událost, bude ten Ironman, pokud by někdo vzal za své nějaké novoroční předsevzetí a chtěl natrénovat jako července, máte ještě pár měsíců. Každopádně přeju vám, až v roce 2024 jste šťastní se svými milovanými, se svými blízkými a jste všichni zdraví, a teď už se budeme těšit na videomapping. Krásný večer. Děkujeme, paní primátorko.